Znovu po týdnu remíza s velkým klubem. Pavle, proti Plzni jste byli jednoznačně lepší, ten zápas jste měli vyhrát. Co dnes? Tak dneska si myslím, že byla lepší Slavie. My jsme měli dobrý vstup do zápasu. Vasil Kušej to trefil parádně. Pak bych řekl, že nás Slavia dostala do toho, co ona umí, dominovat s balónem a tam jsou velmi silní, ale musím pochválit celý tým za maximální obětavost. Chybělo nám taky pár hráčů dneska, který jsme třeba nemohli použít kvůli žlutým kartám, ale kluci to dohráli na krev. Druhý poločas byla Slavia, řekněme, ve větším tlaku než ten první, ale dokázali jsme všechno uhrát a obrana hrála včetně golmana výborně, ale myslím teď obranou hru celého místo. Vyšel vám také tak s tím, že jste zařadili Ondřeje Karafiáta na pozici pravého wingbacka? Tak já si myslím, že to byl dobrý tah, pochválím se. Samozřejmě, protože Ondra je hráč, který umí zahrát na mnoha pozicích, řekl bych, že nedoceněný právě kvůli této vlastnosti, kde kam ho dáte, tak umí hrát. První poločas hrál za mě velmi dobře. Juráska podle mě nepustil možná do jednoho centru a ještě několikrát skvěle vyjel, takže splnilo se to, co jsme chtěli, odehrál to velmi dobře a musím pochválit ale i Máru Suchýho, pro kterého je to specifický zápas proti Slavii, hrál na postu toho středového hráče v obraně a odehrál to výborně. Souhlasím, několikrát jsem Marka Suchého kritizoval, co začal dělat jinak? Tak my jsme se bavili hlavně na podzim, tak Mára kvůli tomu, že nemá první kroky rychlý, tak většinou si nabíral hloubku a ustupoval před tím hráčem a nechával mu volnost, ale potom tyhle ty vrtkavý typy už to měli jednodušší, on je velmi rychlej, ale až po řekněme pár metrech a od té doby začal hrát důraznic tělo na tělo, tam, kde on je extrémně silný. I v posilovně je to nejsilnější hráč tady u nás, takže tam už si na něj nikdo nepřijde a začal prostě líp dostupovat hráče a hraje výborně a si myslím, že ho čeká ještě několik roků kariéry. V závěru prvního poločasu jste tam měl ostřejší kontroverzi výměnu názorů s Laminem Javem, čeho se to týkalo? No, tak to je furt ten stejný příběh, jako byl tady minule Milan Škoda. My potřebujeme, aby soubojová situace útočníka s jejich stoperem byla taková, že tomu hráči jdete do tělo, je to souboj tělo na tělo, aby ten balón nevypadl daleko a Lamin tam byl do metru a ten krok navíc neudělal, takže taková běžná přestřelka, která je u nás celkem oblíbená.